Můžeme teda zhodnotit utkání. No, tak my jsme si to utkání de facto prohráli v první třetině. Prakticky hned na začátku toho utkání se tam udělali dvě velké chyby. Prakticky jsme z každé té chyby dostali góla. Jo, i když to bylo jakoby chyba hokejová sice, ale byl tam trošku takový ten laxnější přístup v tom pohybu a to, než jsme se rozjezdili. Myslím si, že v té druhé třetině už to bylo potom hodně lepší, ten výsledek 1-1 jakoby té třetiny tomu odpovídal, ale bohužel, jelikož jsme nedali góly z těch šancí, které tam určitě tam byly šance na to, aby jsme dali víc gólů a ten zápas nedopadl takhle hloupě, ale prostě bohužel to štěstí nám, hokejový štěstí nám nepřálo a ten zápas takhle dopadl. My jsme si s klukama tady teď v kabině sedli a chceme každopádně v sobotu odvíst mnohem lepší výkon na domácí půdě, aby jsme trošku odčinili tady to pro ty diváky, který tam přijdou.